představení mojí postavy, tak to není vůbec jednoduchá věc. Silva Millerová je žena, tím jsem si naprosto jistá, ale je to člověk, který v životě pořád něco hledá a není si vlastně jistý úplně tím, kam patří. Z velké lásky, z heterosexuálního vztahu se jí narodí dcerka, ale partner ji opustí záhy a Silva se rozhodne pro život se ženou, přestože není lesba od přírody a žije v poměrně spokojeném vztahu, poměrně dlouho let, v takové zvláštní rodině, kde je jí dobře a najednou se objeví zpátky ten princ, který způsobil to, že se kdysi stala matkou a zjistí, že se vlastně díky darovanému spermatu stala matkou podruhé se stejným partnerem. To je vlastně celá zápletka. Je to takový jako poměrně složitý, celý film je o takový veliký pavučině vztahu, který se prolínají a výsledek je taková jako samota. Myslím si, že to je, že všichni po něčem touží, akorát, že úplně špatným směrem. A jde teď jenom o to, jak se paní režisérka rozhodne ten film ukončit. Na to se všichni, jako, na to jsme jako zvědaví, protože to je něco, co ještě teď v rámci natáčení nemůžeme ovlivnit. Obsazení je úžasný. Ivana Chýlková, Tomáš Hanák jsou kolegové, se kterými pořád jako řešíme ty situace, ty jednotlivé záběry se dají vždycky z tolika pohledů, úhlů jakoby vidět v danou chvíli. Vlastně nikdy není nikdo vítěz, nikdo poražený. Je to taková zvláštní jakoby válka vztahu, která má jedinou touhu, aby prostě byl člověk milován a mohl někoho milovat. Takže my nejsme normální rodina, ano? Iveto, já nejsem lesba. Nepátrej po svém fotrovi. Všechno by bylo ale úplně jiný, kdyby to dítě bylo naše. Víš, já jsem si připadal jako takový rytíř dobrá. Kateřino! Ty jsi neochránil. Já bych si přála normální rodinu. On nebo já? Tak, dnes budeme obnovovat lásku.